mám doma jeden nový film, na kterém se mi něco nelíbí. Podíváte se na něj? Přijďte i s manželem, Gustavem, chcete se oba herci. Já jsem přesně nemohla odmítnout ministrovi, který měl film kompetenci. Stejně jako vůdce se domnívám, že rozhlas, automobily a film pomůžou říšit definitivnímu vítězství. Badatelé Poláci zjistili, že ministr měl sexuální styky s 630 představitelkami hlavních i vedlejších rolí. Přijde Goebbels za Hitlerem a povídá: mám super film na DVD. A jak se to jmenuje? Ptá se Hitler. Lidice. A vypálíš mě. Ruhe! Zůstačaj, do své kanceláře. Tam se mě zeptal, co dnes točí manžel. Co dnes točí manžel? Já nejsem vdaná, Gustav není můj manžel. To byl pro něho šok. Kdo je pro mě šok? Vypadá teda z toho, jak jste s Gustavem nešťastná. Jsem nešťastná. Protože se se mnou nechce oženit. Proč jsi nešťastná? Protože se se mnou ukazuješ na veřejnosti jenom proto, abys na sebe upoutal pozornost. Když jdeme někam do společnosti, ověšujeme šperky, ale když se vrátíme domů, zase je ze mnou smudavá, aby se jim náhodně něco nestalo. Včera v noci se spletl a oslovil mě jménem cizí žen. Zůstaňte do zítra, prosím vás. Mám v poledne důležitý projev, pozor, kde mě přinem sledujte. Budu se jim dotýkat svých rtů. Nastavím, že na vás myslím. In einem unbekannten Land. Žid! Je parazitem. Ničitelem kultury, enzymem rozkladu. Cíl? Vyhnat Židy z Berlína bez jakékoliv sentimentality. Židé musí opustit Německo, vlastně celou Evropu. To bude nějakou dobu trvat, ale musí se to stát. A stane se to. Točila filmovou verzi Nedobíra. Když jedna rakouská herečka dostala zákaz vystupování, režisér Lídu požádal, aby se u Goebbelse přimluvila. Lída Bitte. Josef. Jebo. Zákaz byl odvolán. Pár mohl herci na rukou. Bulvár psal o nové přítelkyni pana ministra. Pro Lidové noviny Egon Erwin Kisch. Berlín. Tak to vidíš. Lidé si myslí, že jsme si blízcí a ty ale vždyť máš přece krásné děti a já mám Gustava. No, nemáš, nenamluvím si to. Krásná žena, to je plachetnice uprostřed oceánu. Když se žena narodí krásná, je to její krása hřích. Ne, to není hřích, je to nevýhoda. Vždycky, když mi telefonoval, představoval se jako Herr Miller. Volá mi tak často, že Gerin k mému odposlechu musel najmout ještě jednoho člověka. Československo není žádný stát, tenhle sezónní stát musí vyzat. Dva Baťovi zmocněnci letí do Afriky. Posílají do Zlína dva zcela odlišné telegramy. První z nich píše: tady nikdo boty nenosí, žádná možnost odbytu. Jedu domů, druhý telegrafuje: všichni jsou tu bosa, úžasné možnosti odbytu. Pošlete ty boty, co nejdříve! Češi jsou drzí, prolhaní, devotní a podlézaví. Přijďte k nám na návštěvu, drahá. Prosím, miluji svého manžela, ale on miluje vás. Ráda bych opustila Německo, mohla byste mi v tom pomoci? Budeme si tykat. Ráda bych opustila Německo, mohla byste mi v tom pomoci? To udělat nemůžeš. Je to velký člověk. Potřebuje tebe i mne. Já bych přece nikdy nemohla. Ale budeš muset, Liduško. Ale to přece nejde. Můžeme žít všichni spolu. Nemůžeme žít takhle všichni. Musíme. Musíme žít všichni spolu. Ne. Ano. Tak dobře. Buď to mě drásej, nebo mě hlaď. Buď to mě líbej, nebo mě zmať. Ale mě to skarať, hlavně prosím tě dělej. Ten konec bude každopádně skvělý. Řeknem si jen.
nebo se vrať. Buď to mě skopni, nebo mě hlaď, hlavně to zkradla mě. Prosím tě, dělej.